Vítejte u nového videa na kanálu ZEK. Záchranáři každodenně nasazují svůj život a své zdraví, aby zachránili životy tisíců lidí. Některé mimořádné nehody či události byly svým způsobem pro záchranáře nezapomenutelné, protože jim lidé mnohdy jako poslední slova před smrtí řekli naprosto šokující věc. Pohodlně se usaďte a začínáme. Buď pozitivní. Muž, kterému bylo teprve kolem 30, měl vážnou autonehodu. Ta nehoda prý byla tak strašná, že daný muž neměl šanci na přežití a nikdy by se dostal na sál. Celou dobu byl však při vědomí, takže se ptal záchranářů, jak moc na tom špatně je. Záchranář mu řekl pravdu, jak nejlépe mohl v této stresující situaci. Muž na tohle odpověděl, alespoň neprší. Zde můžeme vidět, že se daný muž jakž tač smířil se smrtí a zaměřil se na tu jednu věc, která jeho poslední den udělala trochu hezčím. Pokud se ti líbí moje videa, budu rád, když moji tvorbu podpoříš odběrem. Díky tomu to ti neutečou žádná nová videa. Seskok volným pádem. Někteří lidé, kteří se mohou zdát na první pohled zdraví, mohou mít poměrně vážné zdravotní problémy. Totéž zažili záchranáři u muže, který trpěl srdeční arytmií. To znamená, že srdce těchto lidí nepracuje tak, jak by mělo, a jejich tělo nemá dostatek kyslíku. To způsobí ztrátu vědomí, kterou většina lidí s arytmií moc dlouho nepřežije. Tento muž s tímto problémem popsal ztrátu a následné nabití vědomí jako pocit, který lidé dostanou, když skáčou z letadla. Záchranář řekl, že muž omdlel přímo před ním a ještě předtím se ho zeptal, půjdeme spolu znovu na seskok padákem, to byla jeho poslední slova. Strach. Smrt je děsivou věcí, jelikož nevíme, co se po ní stane a jestli se vůbec něco stane. Není tedy divu, že lidé při blížícím se konci bojí toho, co má nastat. To je případ jedné starší ženy, která podlehla srdečnímu infarktu. Tato žena byla v posledních chvílích jejího života při vědomí a stále opakovala, já nechci zemřít. Záchranář řekl, že stále občas slyší tuhle větu v jeho hlavě. Smrtelné tajemství. Když záchranář uslyšel poslední slova jednoho muže, tak zjistil, že se jedná o osvědčující a tajemný důkaz. Tento muž byl postřelen a v sanice se zeptal záchranáře, jaké má šance na přežití. Záchranář mu řekl, že nejspíše zemře. A on mu na to odpověděl. Během 80. let jsem spáchal spoustu zločinů. Poté popsal některé detaily a nakonec dodal. Nikdy mě nechytili. Načež zemřel. Nadávka. Určitě někteří z vás znají amerického rapera Tupaca, který byl jedním z nejlepších hudebníků své doby a dodnes je považovaný za jedno z nejlepších rapperů. Ten byl postřelen v ulici v Las Vegas Strip. V jeho posledních chvílích se mu snažili pomoci záchranář a policista. Policista se ho zeptal, kdo ho postřelil a Tupac odpověděl F you. Tato zkratka je pro anglickou nadávku, jelikož Tupac možná chtěl zemřít jako drsňák. Je zde však i teorie, že FU jsou iniciály jeho vraha. Tak jsme opět na konci tohoto videa. Pokud se vám tohleto video líbilo, dejte like, video sdílejte svým přátelům a taky mi dejte odběr, aby vám neutekla žádná nová videa. My se opět uvidíme někdy příště. Tak se mějte a zatím ahoj.